Ahoj, děti, podíváme se na stranu 29. Je opět nadepsaná pamětné sčítání o čítání. Pokud si prohlížím úvodní žlutý rámeček, připomíná mi to příklady ze strany 27, ale proč by zde něco bylo dvakrát? V čem to bude náročnější? Uvidíme. 3007 plus 2004. Sčítance jsme rozdělili na tisíce a jednotky sčítáme tisíce, tři tisíce plus dva tisíce rovná se pět tisíc, jednotky 7 plus 4 rovná se aha, jedenáct. Já už vím, tenkrát na té straně 27 to nebylo s přechodem desítky. Takže v tomto bude náročnější, abychom si dali pozor na sčítání s přechodem a odčítání s přechodem desítky. Tak. Takže potom se ty součty dali dohromady, 5000 plus 11 rovná se 5011 a tady je ten postupný, to postupné přičítání. Takže první sčítanec zůstává a druhý je rozdělen na tisíce a jednotky, postupně přičteno. 3007 plus 2000 rovná se 5007 plus 4511. Tak a teď se podíváme na to odčítání. Tak menšenec rozdělen, ale pozor na Tisíce a to zbývající číslo. Tady menšitel na tisíce a jednotky. Takže odečteny tisíce, 5000 minus 2000 rovná se 3000. A teď to, ty rozklady 11 minus 4 rovná se 7. Rozdíly dáme dohromady 3000 plus 7 rovná se 3007. Tak a postupný způsob 5011 minus. Menšitel rozdělen na tisíce a jednotky a teďka postupně odčítáme. 5011 minus 2000 je 3011 minus 4 rovná se 3007. Tak, to byla ukázka a teďka se podíváme na první cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Zkoušky správnosti, ať na ně nezapomenu. Tak a teďka oba, oba dva způsoby. 4006 plus 3008. Tisíce k sobě, to je ten první způsob, to je 7000 plus. A teďka 6 plus 8, to se rovná 14, takže je to 7014. A teď ten postupný 6009 plus 2005, nejdřív plus 2000, to je 8009. A teďka k tomu těch pět to je 8014. Tak a teďka ukázka odčítání. 6014 minus 2007, takže nejdříve ti ty tisíce, 6000 tisíc minus 2000, to se 4000 a přidám k tomu rozdíl 14 minus 7, to je 7, takže 4000. 7, tak a teďka postupně 4012 minus 3005 minus 3000, to je 1012 a minus 5, to je, to je, to je 1007. Jo. Tak a teďka ty zkoušky správnosti, čili ke sčítání odčítání, takže 7014 minus 3008. Vemu to postupně. Minus 3000 to je 4014 minus 8, 14 minus 6, 4006. Abych to opravdu zkontroloval, tak to musím dopočítat. Takže tohle byla ukázka z zkoušky správnosti ke sčítání, což je odčítání. A teďka tady to sečteme. 4007 plus 2007. 4007 plus 2000, 6007 plus 7, rovná se 14, 6014. Takže zkouška k odčítání je sčítání. Tak a vy tady ten zbytek zkuste dopočítat. Na chviličku si přerušte video a dopočítejte to. Řekneme si, potom ukážeme si řešení. Tak máme. Bezva. Zkontroluji svoje příklady, jak se vám dařilo. Dobrý? Bezva. Takže já tady mám ještě další příklady. Ukázky už jsme si provedli, takže zase si přerušte video a vypočítejte tyto příklady. Tak, a máme výsledky. Tak, řešení a zkontrolujte, jestli jste měli někde nějaký problém. Pokud jste používali zkoušky správnosti opravdu, tak by chyba nikde neměla být, protože pokud ji provedete a opravdu vypočítáte tu zkoušku správnosti, nejenom, že tam dopíšete to, co by mělo být, ale opravdu ji vypočítáte, tak byste chybu nikde neměli mít. Tak, dobrý? Tak se podívejte na další video, tam budou ještě těžší příklady.